Zdravíme vás, tady Martin Tesárek a Eliška Volánková, makléři na doporučení. Možná prodáváte nemovitost poprvé a vůbec netušíte, jak takový obchod probíhá. Co byste měli vlastně udělat a co pro vás udělá váš realitní makléř? Přesně tak. A právě proto jsme pro vás připravili takové krátké instruktážní video, ve kterém vám ukážeme, jak probíhá prodej, když si zvolíte některého z našich makléřů. Myslíš makléře na doporučení? Přesně tak, makléře na doporučení. Takže podívejte se na tohle video a my se uvidíme zase na konci. Ve většině případů to začíná tak, že vezmete telefon, vytočíte naše číslo nebo nám napíšete e-mail a požádáte nás o schůzku. My ihned osedláme náš automobil a vydáme se za vámi nejlépe do vaší nemovitosti, kterou jste se rozhodli prodat. Pozdravíme se, podáme si ruce, seznámíme se a můžeme se pustit do práce. Nejlepší bude začít tím, že nám ukážete nemovitost. Místnost po místnosti projdeme celý dům nebo byt, tak abychom si udělali představu, co budeme prodávat a jakou by to mělo mít na aktuálním realitním trhu cenu. Jakmile si celou nemovitost prohlédneme, posadíme se společně ke stolu, dáme si kávu nebo čaj a probereme technickou stránku vaší nemovitosti. Potřebujeme být seznámeni se všemi informacemi. Kdy byla nemovitost postavena, v jakém roce rekonstruována, kolik metrů činí podlahová plocha, jak velká je zahrada, a nebo třeba i zda bude nábytek součástí prodeje. U bytových jednotek se vás budeme ptát například na výši poplatků a fond oprav, jak funguje společenství vlastníků, jaké se plánují rekonstrukce a zda k bytu patří sklepní kóje. Budeme chtít vědět také nabývací titul, to je dokument, na základě kterého jste získali nemovitost do svého vlastnictví. Může to být kupní smlouva, darovací smlouva nebo smlouva od městské části. Prostě potřebujeme všechny informace, tak abychom vytvořili pro potenciální kupující poutavý inzerát a aby jsme na prohlídce mohli podat 100% pravdivé informace a nedošlo díky zkresleným informacím k pozdějším problémům, ať už reklamacím, nebo dokonce k odstoupení od kupní smlouvy. Vy jste nám vše řekli, tak teď je řada na nás. Řekneme vám základní informace o naší společnosti Makléři na doporučení. Jak prodáváme nemovitosti a jak hledáme potenciální kupující, seznámíme vás s postupem prodeje a řekneme, jak zajistíme bezpečnost celé obchodní transakce. Samozřejmě vás seznámíme s odměnou za naše služby a především, jaké služby vám poskytneme. Řekneme si taky, do jaké doby by bylo dobré nemovitost prodat a co je potřeba pro to udělat. Pokud si padneme do noty, podáme si ruce a domluvíme se na spolupráci. Vaši nemovitost si nafotíme naší kvalitní zrcadlovkou se širokouhlým objektivem a nebo přizveme profesionálního fotografa. Kvalitní fotky totiž rozhodují o tom, zda klient projeví o nemovitost zájem nebo řekne, tak tohle se mi nelíbí a jde hledat jinou nemovitost. Rozloučíme se, odjedeme zpátky do naší kanceláře a začínáme pracovat. Porovnáme podobné nemovitosti, které se prodávají, podíváme se na prodané nemovitosti za poslední rok a podle těchto parametrů a našich realitních zkušeností sestavíme srovnávací tržní analýzu, na základě které určíme tržní cenu nemovitosti. Každý férový obchod by měl být podložený písemnou dohodou. Souhlasíte? Prostě a jednoduše, vše, na čem jsme se domluvili, si teď dáme na papír a stvrdíme to našimi podpisy. Smlouva obsahuje hlavně tyto náležitosti. Cenu nemovitosti, za kterou budeme prodávat, cenu za naše služby a hlavně konkrétně, jaké služby vám poskytneme. Hledáním kupující to začíná. Není to jen o inzerci, jak se může zdát. Nejprve prověříme naši databázi poptávajících klientů, obvoláme je a nabídneme jim vaši nemovitost. Vaši nemovitost umístíme také na Facebook, natočíme videoprohlídku, mnohdy vyhotovíme i speciální webové stránky pouze s vaší nemovitostí. Umístíme ji samozřejmě na nejnavštěvovanější inzertní servery a necháme vyrobit plachtu s nápisem na prodej. Prostě uděláme všechno proto, aby se o prodeji vaší nemovitosti dozvěděl takřka celý svět. Není totiž nic horšího, než podcenit marketing nemovitosti. Po dobře zvládnutém marketingu přichází první prohlídky. Pokud svěříte svému makléři klíče od nemovitosti, makléř vám ušetří čas a vše provede za vás.
Vy tak můžete být v práci nebo se svou rodinou. Jedna prohlídka, druhá prohlídka, třetí, čtvrtá, další a další. Jaká je statistika v dnešní době? Zhruba ze 6 prohlídek řeknou 2 klienti, že zájem nemají. Třetí řekne, že si to musí promyslet a že vám zavolá koncem týdne, ale už se nikdy neozve. Další zájemce vám nabídne o 20% menší částku, než požadujete, a třetí nabídne plnou cenu a financování hypotékou, a čtvrtý také plnou cenu a financování v hotovosti. Váš makléř vás bude vždy s cenovými návrhy klientů seznamovat. Na makléři také je, aby zjistil, který ze zájemců je opravdu bonitní. To znamená, buď má peníze v hotovosti, nebo doopravdy dostane hypoteční úvěr. Také kdo jedná férově a nebude během obchodu neustále měnit svoje požadavky. S kým se bude příjemně jednat a s tím zájemcem pak může sepsat rezervační smlouvu na vaši nemovitost. Aby byla rezervační smlouva platná, musí v ní být zastoupeny vždy všechny tři strany. Realitní kancelář, majitel nemovitosti a kupující. Rezervační smlouva podepsaná bez majitele nemovitosti je neplatná. Pozor na to. Mnohdy ani realitní makléři některých společností o tomto neví a dvoustranné rezervační smlouvy podepisují. Rezervační smlouva je vlastně dokument, na základě kterého si kupující rezervuje svou nemovitost, většinou na dobu 1 měsíce. Během této doby má kupující čas obstarat si finanční prostředky, ať už své nebo z banky, a potvrdit svůj zájem podpisem kupní smlouvy. Rezervační smlouva je tedy o tom, kolik stojí nemovitost a dokdy bude podepsaná kupní smlouva. Do 5 dnů od podpisu rezervační smlouvy od nás obdržíte příslušné kupní smlouvy, které vyhotoví naši advokáti. Smlouvy vám předáme osobně a nebo vám je zašleme k pročtení na vaši e-mailovou adresu. Kupující má 30 dní na to, aby si nechal vyřídit hypoteční úvěr a obstaral finance. Poté podepsal s bankou úvěrovou smlouvu, na základě které budou peníze bankou poskytnuty. Poté se opět všichni sejdeme v naší kanceláři a podepíšeme kupní smlouvu a zároveň dohodu o úschově finančních prostředků. Finanční prostředky budou vždy posílány na účet nezávislého advokáta, notáře nebo do bankovní úschovy. Jako první zašle na bezpečný účet finance kupující. Banka posílá peníze vždy jako poslední. Jakmile budou na účtu všechny peníze, tedy plná kupní cena, vydá notář, advokát nebo banka potvrzení o zaplacení plné kupní ceny a váš makléř může zanést již podepsané kupní smlouvy na katastr nemovitostí. Do té doby budou smlouvy uschovány a nikdo s nimi nebude moci disponovat. Katastr nemovitostí má ze zákona na zápis vlastnického práva 30 dní. V menších krajských městech se to stihne s přehledem za 14 dní. Na pražském katastrálním úřadu počítejte opravdu s 30 dny. Po zapsání nemovitosti na nového majitele může váš makléř vyhotovit předávací protokol a zinicioovat předání nemovitosti novému majiteli. Jako čtvrtý bod je vyplacení peněz úschovy. Aby byly peníze vyplaceny prodávajícímu, je třeba předložit podepsanou kupní smlouvu s razítkem katastrálního úřadu, list vlastnictví, kde je psán jako majitel již kupující, a předávací protokol. Poté budou peníze poslány na účet prodávajícího. Na účtu zůstanou i 4% z ceny nemovitosti, které slouží na zaplacení daně z převodu nemovitostí. Váš makléř pro vás zajistí a zaplatí odhad nemovitosti a vyhotoví daňové přiznání, které podá na příslušný finanční úřad. Dokumenty předloží také uschovateli a dá mu příkaz k zaplacení daně. Takže pro vás to znamená, že opět nemusíte hnout ani prstem a makléř za vás vše vyběhá. Peníze jsou vyplaceny a všichni jsou spokojeni. Kupující má svou vysněnou nemovitost a prodávající má své peníze. Pokud si vyberete naši realitní společnost a našeho makléře, nemusíte se ničeho bát. Vše proběhne bezpečně a bez komplikací. Tak neváhejte, zavolejte nám a přesvědčte se, že prodávat nemovitost s makléři na doporučení je příjemná životní zkušenost.